Zdravím vás, milé nevěsty, vážení ženíchové. Mé jméno je Petr Pěrucha a jsem svatebním fotografem. Této profesi se věnuji již několik let, řekněme, a mám tady pro vás několik tipů, jak si vybrat jednak fotografa a jednak jak mít opravdu krásné záběry ze svého svatebního dne. První věc je, kdy a jak si vybrat fotografa. Jestli se teda rozhodnete vybrat si fotografa a mít fotografa na své svatbě. S výběrem raději začněte dříve než později, protože spousta exponovaných datumů jsou zabrány rok a někdy i 2 roky dopředu. Například 11.11.2011. Fotografa vybírejte podle toho primárně, jestli se vám líbí jeho práce. A ruku v ruce, pokud jste schopni si o něm sehnat nejlépe přímé reference. Budu upřímný, nevěřte všemu, co je napsáno na webu. Ne vždy jsou ty reference objektivní a upřímně žádný fotograf, nebo skoro žádný fotograf si nedá na web referenci, která by se mu nelíbila. Proto věřte osobním doporučením a nejlépe, pokud můžete, tak si dohodněte s fotografem schůzku. Proto, abyste získali nebo měli ze své svatby opravdu originální fotografie, svěřte se fotografovi své nápady, svou vizi, jak celá vaše svatba bude probíhat, co byste chtěli mít vyfoceno, co byste naopak nechtěli mít vyfoceno. Fotograf vám většinou je schopný poradit, co dělat, jak se chovat a tak dále, ale k tomu se dostaneme ještě později. Spousta nevěst, ženichů, nepomíjí je, si myslí, že svatebního fotografa je potřeba si objednat především na svatební obřad. Z mé upřímné zkušenosti ze svatebního obřadu je 1, 2, 3, 5 hezkých fotek a that's it. A tím přece váš den nekončí, nebo respektive tím celý ten den začíná. Takže pokud mohu, doporučuji, vezměte si fotografa na co nejdelší dobu, vám to upřímnosti rozpočet dovoluje. Řeknu vám to na rovinu, určitě vám spoustu fotografů nabídne zajímavou cenu jenom na obřad, a na druhou stranu vám málo který fotograf nabídne zajímavou cenu jenom na obřad, například v sobotu v nejvyšší sezóně. De facto žádný dobrý fotograf vám do toho ani nepůjde. Rád bych podotknul, že jediné, co vám ze svatby zůstane, jsou svatební prstýnky, spousta vzpomínek, které budou postupně mizet a především vás zůstanou svatební fotografie. To je něco, čemu se budete rádi vracet, čím budete za 5 let listovat v albumu. To je něco, co budete za 10 let ukazovat svým dětem a to je něco, na čím se za 25 let rozpláčete, když si budete připomínat výročí svatby. Tak a teď tady mám ještě pár tipů pro nevěsty a ženichy, kteří mají rádi krásné fotografie, teda především ze své svatby. První věc. Usmívejte se. Usmívejte se čím víc, tím líp. Vím z vlastní zkušenosti, že se na svatbu těšíme, plánujeme ji a potom přijde ten velký den a jsme nervózní. Jestli máme tamto. Věřte, že máte všechno. Raději si v klidu sedněte, nadechněte se, uvolněte se a užijte si svůj den. Usmívejte se, když jdete uličkou s otcem, usmívejte se, když si předáváte prstýnky, usmívejte se, když se budete krmit, usmívejte se, když tančíte. Usmívejte se pořád. Sluší vám to. Nebojte se ukázat svou lásku. Všichni víme, že když se 2 lidi mají rádi, tak se většinou vezmou a v ten den, kdy se berou, tak je to svatba. A je všem jasné, že se tihle lidé mají rádi. Nestyďte se za to. Buďte spolu, řekl bych, škádlete se, hlaďte se, povídejte si spolu. Když si chcete povídat s kamarády, povídejte si oba dva s kamarády.
nerozdělujte se, tančete spolu, líbejte se spolu. Třetím tipem je, užijte si svůj den. Mějte zábavu, bavte se. Zapomeňte na všechny malicherné problémy, přehlednutelné detaily, který si stejně ve finále nikdo ani nevšimne. A užijte si každou jednotlivou minutu celého dne. Od rána, od příprav, přes obřad, společný oběd, přípitek, až do večerních hodin. Bavte se. Je to váš den. V neposlední řadě buďte sami sebou, buďte svými. Pokud možno vyhněte se formálním fotografiím. Formální fotografie často mohou zavánět nudností. Především formální fotografie celé rodiny, kdy vám řekne fotograf, postavte se do řady, usmějte se. Zkuste vymyslet i sami něco zábavnějšího, třeba vyskočte nebo zatančete si při tom, cokoliv. A posledním profesionálním tipem je vyhněte se dívání přímo do objektivu, teda pokud vás tomu nevyzme samotný fotograf. Je to přesně jako ve filmu. Nevím jak vy, ale já si nevzpomínám na žádný film, de facto na žádný film, kde by se hlavní hrdina díval přímo do objektivu. A to je možná proč filmy máme asi všichni rádi. Že se stáváme němými pozorovateli něčeho zajímavého, něčeho dynamického, krásného a můžeme si sami užít ten příběh s hlavními protagonisty.